Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z série Script Crawleru mapy, kterou neumím vyslovit. A pořád ještě nevím, jestli jsem to nazval kuřecí něco, nebo jenom Crypt Crawler, protože tohle natáčím hned po tom, co jsem dotočil předchozí díl, protože jsem tak nadšený, že jsem prostě nemohl se dočkat až... nemohl jsem se prostě dočkat. Doufám, že jste se na tenhle díl těšili, aspoň tak jako já. Já jsem si tady v offscreenu prošel tenhle ten obchůdek, jenom přečet tuhle tu knížku. Tady jsou tyhle ty věci, které mají, já vám to ukážu, fakt hodně, hodně velkou damage, ale jde o to, že jsou to snadno rozbitelné věci. Takže předpokládám, že si můžeme koupit třeba jednu z nich, kdyby jsme šli na nějakého bose a používali ho jenom prostě v největší nouzi. Tak, jinak tady jsou lektvary. Tady je sestava brnění, kterou si určitě koupíme. Tak. A oblečeme. Tak, tohle. Moment. Tohle. Jo, tady. A tohle. Tady jsou nějaký těžký boty, který... Minus 4% movement speed, takže budeme asi pomalejší. Aha, tak nebudeme, protože tady to nám přidává 40% movement speed, takže to je fajn. A wow, tohle to brnění je teda hodně dobrý. A to starý bychom mohli hodit asi do koše, protože nevím. Stejně tak tam hodíme kosti a šipy si zatím necháme. Tyhle ty věci taky. Zatím máme dost místa v inventáři. Budu nám to přidávat, i když jsme tady. Jo, super. Tak. A zbylo nám kolik? 340 zlaťáků. A to je přesně cena tohohle toho meče. Co tady děláš? Viděli jste to? Wow, za celou dobu, co jsem tady stál a v offscreenu si to procházelo, nic nepřišlo. A najednou tamhle Brutus. Wow. A to jsem nečekal. Ještě, že nás nezabil. To bych si rovnou nemohl koupit ten meč. Tak, mečík si dáme tady. Nebo asi spíš tady. No, takhle. Tak tohle si vyměníme. A asi jsme připraveni jít. Tady se píše, jo, zase to samý. A no, je to zlatý meč, takže to má hodně málo durability. Takže to vydrží, já nevím, nějakých 50 nebo 30. Těch úderů. Dobře. Tak, dobrý, takže se pustíme do pokračování tady, odsaď jsme přišli v minulém díle a tudy půjdeme v tom dnešním. Tak. Hele, tady je Brutus. Brutus Bambus Bambulus. Já jsem se ani nepodíval, jak vypadáme v tom novém oblečení. A tamhle zase smrťák s kosou. Wow. Docela zajímavě. Tak, nech to. Tak, dobrý. Hele, dostali jsme kosu. Oh, nějakou sekeru. Fajn, tak jo. Vypadá to, že když máme tenhle ten meč s tím lootingem trojkou, tak že nám padají trošku víc ty zbraně, což je dobře. A taky občas vypadne zlatá cihlička. Teda aspoň si to myslím, protože minule... Ale nechte toho. Tak, ne, au, ještě do mě čovach. No au. Ten se tam vzal kde? No dobře. Kde to jsme? What?
Momentíček. Jo, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, už jsem myslel, že na to dělal na začátek a zavřelo to ty vrata. To bylo nemilý. Hele, musíš do mě vždycky čvachnout. Čvachnout. Naštěstí nám to ubralo jenom asi 50 zlatek, protože jsme měli... protože jsme všechny... já už neumím ani mluvit. Protože jsme je všechny utratili v tom obchodu. Tak, tady máme zase nějaký věci. Fungus. Bambus. Takže nám to doplní půlku života. Půlku toho masíčka tam. Tak a wow. No, to se mi moc nechce tady. Já vůbec nepoužívám ten luk. Proč to hází ty bambuláky za mě? Ne, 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 ne. Ne, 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 tohle není fajn, tohle není fajn, to není dobrý. Zemři. Aha, tak pozor, pozor, ne, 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 nech mě být. Vidíte to? Policejní brutalita. Pamat. Ach jo. Tak se najíme. Tohle jsme teda moc nezvládli. Přemýšlím, jestli si mám koupit nějaký lektvary. Asi by to bylo fajn, když máme 505. 505 života. A aspoň tím zmenšíme počet goldů, který máme na příští potenciální smrt. Taky tím zmenšíme počet goldů, který máme na příští potenciální obchod, ale OK, OK, OK. Prostě jsme si koupili lektváry, no. Tak. Gatěky, fajn. A tuhle, jo, tuhle už jsem vybral, v pohodě. Tak jo. My jsme taky mohli začít používat náš luk. Luku, jsem tvůj otec. Tak pozor. Musím vzít prázdnou ruku. 185 goldů, super, tak jo. Takže, jo, máme gate key, takže se můžeme vlastně vrátit tady k těm vratům, co jsem vlastně myslel, že mě tady zablokovali, takže fajn. OK. Tak, pojďte. Ty. Tak, tady na tebe použijem luk. Tak, pěkně z dálky, z bezpečí. Dobrý, hele. Jo, měl jsem pravdu. Padají cihličky. Aha, takže ty nám přidají rovnou 50 zlaťáků. Takže super. Tak, dobrý, hele, máme 99 expu. Což je super. A tamhle je další spavner. Teda myslím, že je to spavner. Tak asi tam nebudeme úplně chodit. Ne. Vidíte, ono to spavnuje ty bambuláky za náma. To se mi nelíbí. To je velmi... level up, super. To je velmi nepěkné. Living flash, living flash, living flash. Merry Christmas. Sakra. No tak, zemři. Tak, dobrý. Co to bylo? Durable spear. Dobrý. A vypadá to, že zbraní máme teďko docela dost. Možná je budeme muset časem začít házet. Au, do koše. Tak. Tak. Zlaťáky, super. Pokud teda neumřeme. Tak, najíme se lososa. Jestli je to teda losos. Možná, nevím. Teď to nechci úplně zkoumat. Tak, padám.
Patřem, dostaneš na zadek. Tak. A jo, jasný, dobrý. Jsme v dalším obchodě, takže pro dnešek se s váma loučím. Ne. Tady nám zase chybí nějaký textury. Tak. A tak. Pravím, OK. Dobrý, tak je to tady načtený. Bodky za 50, za 120, za 170. A já nevím, jestli jsou lepší než to, co máme, protože to, co máme, je docela dost dobrý. Koukneme se do knížky. Tady. Tak, specialty shop to bylo předtím. Ne, tady. Tohle intermediate. Aha, jo. Vypadá to, že to není úplně nejlepší. Tak, ale co tu máme? A je tady nějaký zbraně. Taky se nezdá, že by to bylo úplně nejlepší. Lucky knife. Durable battle axe. Longbow. Hele, longbow. Ignition dust. A slapfish. OK, knockback 5. A plus 5 milí damage? To nezní tak špatně. Tady fire aspect 50. Taky nezní špatně. Takže. Vyházíme tady binec. Včetně těch skoro rozbitých zbraní. Mečíku a tohle, protože ty jsou slabý. Tady dáme kosti. Kostí máme dosti, ten flash si tady necháme. Tohle si necháme. Šípy. No, necháme si jich tak. Jo. OK. Nemáme žádný jídlo, to by mohl být problém. Takže si tady koupíme. Dejme tomu pět těch lososů. A ožmarja, za 550. No, tak ono teoreticky Sharpen Shield. Já ten štít stejně nepoužívám. Tady je Durable Axe a Lucky Knife. Ten Lucky Knife by se nám mohl hodit. Počkat, kolik má útok? Protože má looting 3. Lucky Knife plus 5. Tohle má plus 4, pokud se nemýlím. Tak jo, takže mi to dej. A ještě rybu. Já nevím, co mám vyhodit z inventáře. Ignition dust. No, máme na to, tak si to koupím. Tadyhle to vyhodíme, nebo nevyhodíme, dáme to na stranu. Greater Health Potion. Basic Bow. Já jsem si chtěl koupit ten luk, co? No, ten už nemám. A to je jedno, já stejně luk nepoužívám. Tak a rybu jsem si koupil. Lucky Knife. A to je asi tak všechno, co potřebuji. Koupíme si tady ještě nějaký násosa. Tak a budeme. Slapfish. I ta Slapfish má větší útok než tenhle ten Lucky Blade. Ale my ještě budeme chvilku Blade, aby jsme ho dorozbili. 98. No, možná, nejsem si jistý. Jsem přišli tudy, že ano? Tak budeme tudy. Tudle tudyma. Tak. Útěk. Au. No tak, jste nějaký rychlý. Tak. Brutalita. Policejní brutalita. Pink. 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 Wow, ježišmarja, brutalizer. Ten má nějaký dost nepěkně vyhlížející mečík, teda jakože nepěkný je, ale nepěkná je představa, že bych s ním dostal do palice. Tak. Jitrnice. Ne, pardon. Tak, tady je tenhle ten. Tak pojď.
No pojď. Tak, 275, což mi připomíná, že bych se mohl vrátit pro ten loot, ale... Já si myslím, že to není třeba. Podle mě si spíš ty peníze schováme, ušetříme a... zapálíme. Ne. Tak, lukostřelci tu nejsou, je tu bruťák a dva bombuláci. Tak. Tamhle klíček, dobrý. Tak. Už mě zase... Já zapomínám koukat na ty tajné chodby. Jestli tady nějaký jsou třeba. Tak bychom na to měli dávat větší pozor. Tak, ale padnul nám klíček, což je fajn. Máme už plný inventář. Oh. To je dobře, že mi nezmizel. A uvidíme. Doufám, že se tady nevyskytla nějaká chyba. Demonic Maze. To vypadá hodně dobře. No, to vypadá hodně dobře. Já mám tolik věcí, že nevím, co s nima. Nechci si stěžovat, jo. Ale... Dobře, tak. Tenhle ten mečík už pomalu začíná být trošku... Trošku nedobrý vůči ním, protože už začínají mít trochu hodně života. Takže... No dobře, tak ho ještě doděláme do rozběm. Tak, pojď. A ještě jeden brutalizer tady. Zatím jsem tím jejich mečem nedostal, ale opravdu ani nechci. Tak, tady jsou tři truhly. Ne. To jsem přesně čekal. Tak pozor. Přepnout na tohle. Reaper. Tak, dobrý, a tohle už zvládneme tímhle. Takže fajn. Ještě tady někdo určitě bude schovaný, jasný. Pod dupem, za dupem, tam si na tě počůráme. Teda prostě na mě číhají za sloupama a je to, už to nebudeme radši řešit. Tak, tady jsou tři truhly a já mám jeden klíč. Takže možná, že si můžu vybrat. Hustý. To jsem docela dobře tipnul. Tak. No. Jakože... Ne, já si vezmu to nový. Sice... líbí tady ta zvláštní helma. Tohle zda. Ale... Tohle to má docela... Docela zajímavý statistiky. A už mám plný inventář. Tak. No nic. U dalšího obchodu to vyházíme. Tak. Připravit se na další dobrodružství. A doufat, že nás nic nezabije. Tak, poschodek dolů. Checkpoint. Dobře. Jak to, že máme zase tak málo života? Že jsme umřeli? Halo? Reaper. Ten se mi nelíbí. Au! Tu tvojí sekeru to bolí, kámo. Kámo. Tak pojď. Reaper, tady na nás. Pojď. Tak. Musíme opatrně. Ne,
A jejde. My jsme se měli zase najíst, co? Tak, zkusíme tohleto. Huhu. To docela funguje teda. Až mám skoro rozbitej ten mečík. A hele, tady máme chleba. Já nevím, co mám to. Já dobrý, nerozbije se to, když to vyhodím. Kosti. Potion, Rotten Flesh. Já si vypiju potion, protože tady na něj stejně nemám místa. Tady je stejně novej, ježišmarja. Tak Spear a tady je Swiftlands, to nemůžeme dát dohromady. Nechci nic vyhazovat. No houbu si brát nebudu a tohle to tady taky můžu nechat. Takže tak. Tajná chloba? Ne? Dobrý, tak ne. Zkusíme. Mně se líbí, že tomuhle nedochází durabilita. což je docela fajn. Já nemůžu sbírat ani goldy, no to je docela problém. S bahem, chleba. Ne. Tak. Vypijeme lektvar. Bych je měl asi používat častěji. Ne. Looting trojka, co děláte srandu? Hele, bude to dát takhle? Jo, ale... No, nechci to. Dej to pryč. Tak. Tady. Tak. Tady kostěnec. Tak. A už máme zase plný inventář, no jo. Tak to vyhodíme. Vyhodíme chleba. Tak. Měli bychom najít. No tak já se vrátím do toho obchodu. Vyházím tam nějaký bordel binec. A aby jsme to měli. Aby jsme to. To prostě, chápete, neumím mluvit, no. Aby jsme měli volný inventář, tak. Tady je košík, tak. A teďka nevyhodit nic důležitýho. Tak. Tohle to tady necháme. Tohle. Štít tady necháme. On se tam nevejde. Durable Spear. Level up, super. Tohle to tam ještě hodím. A to je asi tak všechno. Tuším, že tyhle věci si asi nechám. Já nevím, jestli můžu odejít, jestli to bude fungovat. Tak. Tak a tohle to tady už necháme. V pohodě. Vypadá to, že to funguje i nadále, takže v pohodě. A už to asi doběhlo. Tak. Necháme si rozbít, nebo dorozbít tenhle ten mečík. A pak už začneme používat ten náš nožík, který má trochu... Chleba! který má trochu víc poškození. Nebo spíš o jednu, no ale tak. Ne, konec mapy, končím, ne, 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 ne,
Tohle ne, tohle ne, tohle to fakt ne, to ne, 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 taková dobrá mapa to byla, žádný parkour, nechci parkour. Ah. Tohle byl poslední parkour, který tady vidím. Jestli ne, tak konec, konec, končím s YouTube. Ne, dobře. Dobře, zbádli jsme to. Fajn. Oh, ne, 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 ne. Šmarja. To mi nedělejte tohleto. Tak, vodáky, tyhle ty fungují už. Fajn, tak jo. Jen si jděte pěkně zpátky tady na vodáky. Tady ta ryba se mi docela líbí. Ne, nech to, nech to, nech to, nech to. Jdi tam zpátky na vodáky. Ono jim to taky ubližuje, pokud dobře vím. Ah, ne, nestříjí na mě. Napijeme selektoru, protože jich máme plno. Tak asi jedno, který se vezmeme. A aspoň se nám tím uvolní trošku inventář. Tady se pozbíráme, co se dá. A půjdeme. A tady je obchod. Tak, že je to Rage Tunic. No vida, to máme, tak jsme ušetřili, kolik jsme ušetřili. To je skoro 800. Guardian Helmet. Jo. To zní zajímavě. Ale tak mi napadá, že asi v každé té truhle bylo něco jiného. Jak tam byly ty tři truhly. A my jsme si vybrali tohle. Special Armor. Swift, tady, takže tohle to vám přidává movement speed, takže jste rychlejší, tady rage, takže to nejspíš bude přidávat poškození, nebo damage reduction, fajn, tak jo. A tohle to minus 10 movement speed, ale plus 25 max health points, fajn, dobře. Já jsem spokojený s tím, co máme. Tady je košík, tak tam hodíme rotten flesh, stale bread. A tady to. Jo, kosti. Tak. A tohle to taky nepotřebujeme. Tak. Přišli jsme teda tu tady. Tu tady. A ajajaj. Ne, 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 ne. Slapiš. Tak, opovažte se ke mně přijít někdo. No, samozřejmě, že se mi to daří. Do prčic, háje. Tak, to uděláme jinak. No, pojď. Tak, aspoň, že tak. Au. Tady je truhlička, tady je záškodník, bambulák, partizán. Tak. Dobře, tahle sta nemá zámek. Powerbow, super. Ne, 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 ne. Ne, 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 ty, to se nedělá. Bambuláku jeden. Bone, fungus, blablabla, nějaký bambulový věci tady, fajn. Takže bychom se asi měli zase napít. Na to se napijem. Sníme houbu. Ha, já to viděl. Tak, pojďte. Ho, ne, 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 tímhle se mě nedotkneš, ne, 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 to by bolelo. Maria, jsem selek. Tohle je nervy drásající mapa. Tak,
padne, jo? A koukám, že už natáčíme zase 30 minut. To hrozně utíká u téhle mapy. Co jsem to dostal? Co jsem to dostal? Healing tonic. Instant health 4. Fajn, super. A beefsteak. Yum. Tak, ale podíváme se tady do té tajné místnosti. Ho! Ho, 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 na druhou. Tak, super. A food juice. Tak jo. To bude pro tuhle tu epizodu všechno. Těšte se na tu další, jako já se těším. Já to prostě natočím teďko, prostě já jsem z toho nadšenej. Takže pardon, že si nepřečtu vaše komentáře, ale prostě tohle to musím natočit zase dneska. Takže nejspíš natočím ještě jeden díl. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like, protože uvidím, že se vám ta mapa líbila. Aspoň tak jako mě. A budu vědět, že v tom mám pokračovat. A jo, to bude pro dnešek všechno. Mějte se pěkně a ahoj. Chicken was free to come and go, and if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free-range chicken.